že tady to jsem ještě hrál. A když jsem to jenom četl a vlastně jsme to takhle roleplayovali, tak jsem těm lidem fakt věřil. Teď z toho roleplaye, ale ono to fakt v tom textu i je podle mě, my jsme to z toho vyloupli, ale víc leze, teď jsi to i dobře zahrál, podle mě, že fakt možná kecaj. Ne, ty jsi mnohem lepší, pojď. Naivní děti, neučili vás od raného věku o nebezpečí a vaši, našeho arch... Já, hele, tuhle tu ročtinku já nemůžu, protože ta si zaslouží veškerou úžasnou péči a ne, tady, abych já nějak jako debil toto, ta musí být úplně svatá. Dobře, tak já to dám. Dobré, jdu na to. Prosím, ano. Naivní děti, nebyli jste poučeni už před mnoha lety o nebezpečenstvích našeho nejvyššího nepřítele? Nebyli jste varováni před jakýmikoliv věcmi, kterým nerozumíte? Ne, počkej, weren't that any unfamiliar object jo, could be one of them? Jo, nebyli jste varováni před tím, že jakákoliv věc, které nerozumíte, může být součástí tady toho našeho nepřítele? Jo, to jsme byli, svatá sestro, to nám řekli, no, ale to bylo dávno. Naposledy, co jsem tady viděl někoho, koho jsem se mohl zpovídat, tak to bylo, když jsem měla svoje třetí. A to je mi velice líto. Ale vy nemůžete chtít po svatých otcích, aby na sebe za vás vzali to břímě toho, že budete žít správný život. To nevím, jak jsem dal, ty vole, jsem na sebe velice pyšnej. Koho potom budete osočovat, až z toho amuletu vyskočí nějaká příšera? A bude to z toho amuletu, který jste ukradli heretikům. Svatý otec, to k toho budete obviňovat, který tady už dávno nebude? A nebo ti, co ukradli vlastně tady ten amulet a přinesli tak zlo na všechny z vás a všechny kolem. Ty krávo. Darione, moc krát děkuju za 11-měsíční resub a Ríšo, prosím tě, mohl by si... Funguje mi klep? Mohl by si, jako můj senešal, poděkovat Tori Elfognom... Tori Elfognom? ...za litr a jedna koruna, což je docela hodně. Tori Elfognom... Počkej, já musím bubnovat. Předal tisíc a jednu korunu. Předala. Předala, to je to ještě zajímavější. My ti děkujem. Jsi tak úžasná, my ti děkujem. Úžasná. A jedna korun. Ty vole, docela to dáváme. Dobrý. Jsme dvojka, to je jasný. My jsme měli streamovat spolu, Ríšo. My jsme byli bohatí. Díky moc, Tori, za posunutí subatenu a za podporu. Takže Abelarde, potřebuji zase, no. Abelarde, máš něco, co bys tomu dodal? Já jsem autorizoval veškerou použití veškerých sil a možností, aby se lokalizovali zříšenci, zvýšenci, zvěstovatele chaosu, který se v tomto sektoru ukrývají. Konkrétní kroky jsem byly udělány důstojníky. Já to nedávám, kamo. Já si to říct, počkej. Já si to říct, přečíst, počkej. Specifický kroky, které naši důstojníci udělali, mi ale nebyly reportovány. Každopádně jsem přesvědčen, že jejich aktivity a jejich věci, co udělali, byly rozhodně v pořádku.
kultisti nejsou žádní vožalí mrtvolové. Jsou to nepřátelé a je to ohromná hrozba naší lodi. Zničení jich potřebovalo naprosto rozhodnou a tvrdou akci. No, ano, pane, paní. Já vám brečím. Já se strašně líbí. Já se na to podíval na YouTube, hele. Čete, když tak, jestli chcete, tak fakt jste přišli o hodně, jestli jste přišli až teď. Bude to na korporace Pomočka Gameplay. Tam je totiž hrozně kouzelný, Ríšo. Jak ty vlastně jako, ty ani já, ani podle mě žádný herec by nezaroupleval nikdy to koktání s tím, jak potom totiž úplně skvěle i zahraješ to, ještě konečně napadne to slovo a úplně z tebe vylítne s takovou radostí, víš, že jako, že ho hledáš koktáš a fakt ho máš a letí ven, to úplně boží. Já to schválně nebudu načítat dopředu a budu takhle vařit. Je to fakt vtip, minimálně u něj, jakoby, klidně, jo, ale Abelard už musí být takovejhle, já už nechci žádného jiného Abelarda. Dobře, Abelard, překládám slovo od slova. Ano, tak jak jdu za sebou. To je skvělý. Byli jsme tady, zautočili tady na nás, jak vysvětlíte toto? Tady je pro vás vysvětleníčko, má paní. Tady lidi zkoušíte a tlačíte až úplně na hranu jejich limitu a teď se vám to všechno vrací. Jako jsme nevěděli, proč to tady teďkon všichni sem přišli, že jo? Počkejte, já si tady rozumím, co chci říct, já jsem stará bába, občas mi to leze pomalu do hlavy. Tohle vůbec nevím, co je ta poslední věta. Like that one there that the lieutenant won't let past. Mimochodem, prosím tě, já jsem chtěl zvedl tím. Lieutenant, není to náhodou staročeský slovo z první republiky? Neříkal to švejk? Nebo něco takového? Asi jo. Pane lieutenant! Je to zase nějaká, podle mě... Děkuju moc za záchvat kašleva, sorry, pardon, a vítej tady. Je to zase nějaká... Já už jsem úplně Oberleitnant, ano. Oberleitnant, tak, přesně tak. Hodnost, to je to slovo. Já fakt nevím, děkuju moc krát za 5 sabů. Skalarokovi, Jixmu, brutálně krutopřísnýmu Nikovi, Examplovi a Originovi. Gratuluji, že si chytli seba. Zkoušejte emoty, jste součástí korporace. To je poručík, OK. A já tady sečtu saby. Strás 120. 6, 31, 34 sabů. Můžete mi říct, kolik je to dohromady minut a já to přičtu. Budu to takhle dělat jednou za čas analogově. 34 minut. A 34 sabů. To je krát 3 nebo 4, já totiž nevím, jsem zapomněl. Co je ta poslední věta? Like that one that there that that lieutenant won't let past. No jakože to nenechá tady poručík bait, jestli to správně chápu. 136 minut, to jsou... Ty kravo, to je docela hodně. Okej, okay, co jste ustýčete? To je 2 hodiny a 16 minut. Přičítám... Puuu! A mělo by to tam bait. Okej, okay, už budem hrát 6 hodin jenom, Ríšo, pak už nemusíme vůbec... Pak už to mám za sebou. Boně. Tak. To je tvůj. Klidně si to přešti, nikam nepospícháme, jestli má být, nebo on tady ten taky takovej. Aby nebyla, zase si být nuda. Myslím, že tady není, myslím, že tady teď všichni, doufám, v chatu se nadechujou znova, takže... S tebou není naše klany, nuda. Naše klany jsou všechny tamhle uvnitř té velké místnosti, The Bay. Víte co, prosím vás, The Bay, mě už to staré po třetí. No. Bay, jak byste to zložili? Hala? Je to tak? Nebo asi víš, že bej, hala je dobrý. Je tady bej, ale je tady určitě bej. Já bych dal halu. Hangár. Hangár! Díky. Dobře. Díky, Chain Mousy. Stokrokový les. Já můžu začít pít ještě, když tak. No, to jo, ale udělal bych to před tou pátou. Jo. Pozdějiš, ano. To je. Dok. To je byla jízda. Naše... Tady ten taky mluví.
Naše klany jsou všechny vevnitř v tom hangáru, který byl uzavřen a zapečetěn. Okay. Ale ty spodní paluby, ty jsou veliký. Paluby? A jsem si absolutně jistý, že tam jsou lidi, kteří už měli opravdu dost. My to dostáváme ze všech stran. Z jedné strany jsou vojáci, kteří nás obklíčili. A potom taky ty, kteří jsou doopravdy zbouřili, a taky skvadry smrti, které právě přijeli. Nemůžete se divit, že se lidi bouří. Okay. Protože mám dobrou Everness, tak my jsme si všimli, nebo připadá nám, že jejich slova jsou upřímná. Promiň, můžu jenom tady referovat na chat. Pojď. Bay je záliv. Což je přesně samozřejmě pravda, Never napsal, to dá rozum, Baywatch je hangárová hlídka přesně. To je skvělý. Ale snad je to teda i ten hangár. Snad je to ten hangár, tak se zmínit, máte pravdu, Bay v kontextu lodi je kotviště dokonce. Neustý. Jsou všechno věci. Prostě, promiň. Oni to googlí určitě. Pojď. A vypadá to, že tím, jak se pohybujou, tak jsme si jistí, že vlastně tyhle ty nový útoky vlastně teda že ty novinky ohledně útoků, takže šokovali i je. Dobře, jaké změny teda chcete tady dole? Tyhle, ta paní se říká o vyprasku. Podívejte se, ty vole, tady nejlepší, ty vole, kapitánka samotná se ptá nás, ubohých kryc, co chceme. Ha, tak tady je to, co chceme. Chceme, aby si stáhla svoje debilní vojáky, aby si přestala nám tady vypínat topení, jako kdybys byla z Ruska, ty vole. A přestaň... Battering everything that moves. Co to je? Battering. Přestaň kérovat do všeho, co se hejbe. A ne, to není ještě všechno. Chceme, aby tihleti, co tady jsou, ty enforcery, kteří nás tady hlídají, tak aby tady už vůbec nebyli. Jo, a chceme být ozbrojení, dej nám zbraně a my si tady uděláme svoji vlastní vádičku a my se ubráníme i proti kultistům, to jim řekneme klidně do ksichtu, to není vůbec žádný problém. A já jsem tady šéfka už po 20 let a zbavit se takovejhle sráčů tady nebude vůbec žádný problém. Já, to je baba. Je skvělá, to je baba, ty vole. Asi je mrtvá. Ještě neví, no. Uvidím. Tohle si vzala, stará babo. Tohle nikdy nenechají tyhle ty červy na těch nižších palubách lžít bez toho, aniž bych aby jim vojáci dýchali za krk. Dokonce pravděpodobně oni stojí za tím, že tyhle ty vojáci půjdou do vyšších pater taky. A co se týče těch zbraní, na co bychom je jako potřebovali? Předtím, before the first day, před tím prvním dnem, já jsem jako docela slušný člověk. Ne, já si myslím, že to je, já ti budu pomáhat i klidně a ty mi taky pomáhej, to je v poho, ale myslím, že to je hned s prvním dnem, by někdo vožralej začal střílet prostě stupidně na svý jako kamarády, si myslím. Ne? No, to nepotřebujem. Jo. Pokud, jak bys složil Enforcers? Jakoby... Protože mám furt vojáci, ale on je to spíš jako, no, ne, hlídka, nebo, a on to spíš ještě víc nátlakový, že jo. No právě. Čete, vy jste vždycky nejlepší, tady Enforcer na tom případě byl dozorce možná? Dozorce je skvělý, dozorce? To je nejlepší. Jo? Jo. Tohle my nepotřebujeme, aby, jestli nás dozorci mají přestat prudit, tak to bude... Dostatek, to bude všechno. No jestli nás přestanou jenom prudit, jestli nás dozorci přestanou jenom prudit, tak to bude tak stačit. Tak to stačí. Jo. Ano. Na oplátku najdeme ty scavengery, který okradli ty kultisty a pokecáme si s nima. Jedna paluba za druhou. Pokud je tady někde víc těch podělaných amuletů, tak je dáme všechny našim dozorcům. Okay. A tak to ale mluvíš teda za sebe a za svůj klan. Já mluvím za sebe a za mě.
Já nechci vůbec žádný jako prázdný gesta, já chci jasnou změnu. Slíbili nám nový svět, ale jakmile se tady ta ženuška obrátí k nám zády, tak tady ti sráčové všichni budou ještě drsnější než předtím. A to jenom proto, že jsme se vůbec odvážili teďko a tady něco říct. Vysokého draňka. Kmitají mezi dvouma hašteřícíma se vedoucími. Mm-hmm. Každý pár vteřin otevře svůj pusu, jako by chtěl něco říct nebo s něčím souhlasit, ale po každý radši sklapne. Takže jsem tam jenom udělá pár jakoby posunků k souhlasit. Mně se strašně líbí, že tahle hra je, že dává dobrý argumenty z obou stran, víš, že to není takový jako přímočarý, mám pocit, že to není prostě stupidní RPGčko, že si dokážu představit, že argumenty, který mám já, případně který má ten, který ho roleplayoval Ríša, jsou dobrý, stejně vlastně, jako upřímně, i ty argumenty ty bláznivý ženský, jo. Já chtěl jsem to říct taky. Že jo? Že mě nejdřív přišla jako nějaká krava a ono se otáčí se to, je to super, je to dospělý. No. Že vlastně fakt ten argument, že i když teďkon slíbíme, že teda OK a vlastně tak to, z toho nic nebude, tak vlastně chápu její zoufalost a že chce opravdu reálnou změnu, no. A dokonce to dává smysl, že to je matka, evidentně teda 3 dětí, jestli jsem pochopil minimálně, stará a tím pádem bojuje za jejich jakože budoucnost dřít ve světě. Warhammer 40k je takový jako legrační, ale řekněme, že něco takového, no. Tak, já potřebuju Abelarde, co si o tom myslíš? Tenhle příběh o tom, že někdo někde sebral nějaký boty a omylem sebral nějaký kacířský amulet, to mě absolutně nepřesvědčuje. Tyhle lidi jsou jenom chvilinku od toho, než by začali rebelovat a zbouřit se a pravděpodobně stát se podskoky našeho úhelního nepřítele. Nesmíme jim dát, co chtějí. I kdyby se jim podařilo získat něco jenom úplnou náhodou a nevinně, všechno je to jenom kvůli jejich stupiditě, což prostě neznamená, že nemůžou být poskrněny korupcí. Jo. Taky má pravdu, co? Má, no. To je jako to. A Tori, moc se omlouvám, že jsem na to zapomněl, ale samozřejmě všichni, co dáváte nad tisícovku, já se musím ještě podívat zpětně, dneska už si myslím druhá dokonce Tori, jenomže nevím, jestli Jakub Diviš tady přímo v chatu je. Všichni, co dáváte dono na tisícovku, tak ještě můžete tady vymyslet, já tady mám inventář a mimo Subaton, tady hrajeme gamebook a vy můžete vymyslet předmět do inventáře. Nemá to žádný omezení, my se s tím musíme vždycky nějak poprat, Tori, děláme tomu i přes Midjourney obrázek, to dělá Tomáš Tebové, moc mu za to děkuju. Jde jenom o to, aby si napsala, co to je, případně jak si představuje, že to vypadá, ale to nevím, jestli splníme přesně. A aby si řekla hlavně, co to dělá, aby jsme věděli. My to potom přidáme na Discord a tam vy uvidíte, co to je, bude to nově v baglu a nejspíš to ovlivní náš příběh. Tak, děkuju. Takže i Abelard není úplně blbej. Já těm dárcům píšu. OK, děkuju moc. Rásta. Ještě můžeš dál mluvit. Máte pravdu. Co začíná jako jenom nějaký trapná zlodějina, se může ve skutečnosti otočit v mnohem, mnohem větší problém. A viděl jsem to už předtím. A Belardova tvář se zatemní. V mojí druhé válce byl tam seržant imperiální gardy, regimentu imperiální gardy, který byl kousek ode mě na pozici. Seržant, tenhle ten seržant vzal úplně normální zavírací nožík z těla nějakého kacíře. A jeho celá jednotka kvůli tomu ztratila svůj život. Takhle mluvit není jednoduchý. Aha. Když se jim podařilo konečně dostat do kasárníku, nenašli jedinýho přeživšího. Jenom ten jeden posraný malej nůž, který vyrostl dokonce, který se obmotal kolem všech ostatních postelí, jako by to byla nějaká vinná réva.
Takže jakmile se, pokud jde o šejdíře a scavengery a nějaký tady lidi, co stávkujou, všechno, co se má stát příště, můj verdikt je jasný. Dejte jim žádnou čtvrtinu. Neustupit, neustupit, jasně. Ani žádnou čtvrtinu, je super. hrozně dobře ho roupleveš, jakože chviličku mi tam šel Emma nás po zádech. A myslím si, že ty vole, já vlastně závidím lidem, já bych se chtěl na svůj subaton dívat. Když se tak chlámal, kámo, jakože super. Jo, dobře, čete, pojďte taky, vaše názory, jo. První je, že bychom zkusili přesvědčit, ať se na to vyserou, vysvětlíme jim, proč tohle všechno je tak, jak je, a ať nic po nás dál nechtěj. To je jednička. Dvojka je, že vlastně řekneme ano babičce, to znamená, dávám vám i dokonce zbraně a uvidíme, jak se s tím zmáknete jako poradit. A, a trojka je, že všechny zabijeme. Mně se jako docela dost líbí, že tady zase hrozně moc jako možností a evidentně, což je super, oproti třeba Starfieldu, že to vypadá, že jako fakt ty rozhodnutí mají velkou váhu. Takže jednička, hele, vyserte se na to, dvojka, dobře, tady máte zbraně a pojďte si, trojka, všechny zabít. Ale já bych chtěl vědět, jakoby ne trojka, že čete, že chcete tady vidět, jak to budeme všechny zabíjet, ale já bych chtěl vědět, jak byste to dělali vy, kdyby to byla vaše hra. Jo. Protože jinak si vás umím normálně jako, jinak si vás umím vlastně vypnout ten chat a budu vědět, co budete dávat. Jo. Vždycky, když budu někoho zabíjet, nebo někoho zrazovat, nebo někomu můžu podříznout krk, nebo na někoho se vykálet, tak to určitě zvolíte, to je jasný, protože to není váš stream a vaše hra. Já fakt nevím jedna. Okay. Co bys dal ty, Ríšo? Já sám? Asi to, kde máme tu coercion, tu dvojku, že bych... Zkusíme vyjednávat. Pravděpodobnost, že to dáme 80%. A bude vyjednávat Cassia. Tak jo. Což je právě dobrý, ale... No jo, no, ale to prostě protože já pocházím z chudý rodiny a jsem taky takový jako... automaticky nakliněnej. Já taky, já vždycky. Nakloněnej. A buržous ty úplně moc nemusím, no. Jakoby, já jsem jako vlastně takový latentní středolevičák, no, podle mě. Srdci, takže let's go. Povedlo se. Takže ten vysoký Makačenko, který mu říkají Rivet, tak se podívá na starou ženu. Teď musíš, jo, ty musíš hrát, pro mě, jsem ti do toho skočil. Bábo, poslouchej. Tady ta kapitánka, ona přišla sem mezi nás a ona nám nabízí nějakou domluvu, rozřešení. A nevím, jestli jediný člověk v celém depotu 4, který kdy tady byl a stál by naproti Rogue Traderovi. Přímo před Rogue Traderem. Nebo dokonce s ním i mluvil. Předtím... Uklidni se, tohle není čas na to, abys tady byla nějaká stubborn, abys byla tvrdohlavá stará kráva, teda vrána. Kráva. Tvrdohlavá stará kráva. Jo, aha, ty tady roupleš dokonce dva, proto, promiň, tak tady, já ti pak pomůžu se. Ten je taky tvůj, promiň. Poslouchej nás, stará babo. Což ne, to je blbý, protože ne, poslouchej nás, stará paní. Tři klany, nebo tu čtyři, by měly fungovat jako jeden. Už jsme se rozhodli. Teď je tvůj čas na to, aby ses rozhodla ty. Nežádej je, aby odvolali svoje vymáče a nebo nám dali zbraně. Nic z toho nebo tady nepotřebujeme. Stará žena zasyčí, protože je pěkně naštvaná.
Takže vy dva... Stařenka. Takže vy dva se spolčujete proti mně, je to tak? Ha, takhle jste hrozně moc jako odvážný proti starý stařeně. Dobře, hele, já budu držet dobu. Budu držet dobu, samozřejmě. Nepůjdu proti dvěma klanovým lídrům sama. Jestli chceš vyjednat tady mír s vymahačema, tak klidně, užij si to. Skvělý, skvělý, paráda, to je bezvládný, fantastický. Kapitánko, jsme dohodnuti. A teď bychom je mohli zabít. Ne, ne, počkej, Toc a Bart? Jo, jo, a teď už to, a můžeme to sami, protože to je naštěstí. Ale... Jo, aha, to je přímý, už bylo, jo. Jo, jo. Tak je dohodnuto. Persekuce zastavíme a já budu očekávat, že mi pomůžete v tom zjistit, kdo tady má ten amulet a nebo jakýkoliv další zbraně, který třeba teoreticky patřili kultistům. Vaše lordstvo, děkuji vám. Nevykašlala jste se na nás tady na nižních palubách. Wow, cool. Přišla jste sama od sebe a víceméně všechno jste vyřešila. O tomhle budu vyprávět mým mnoučatům. To je cool. Ano, samozřejmě, vaše božstvo, všechno zlo a všechno, co by tady bylo špatně, vysekáme ze svých kořenů a předáme vašim dozorcům. Nenecháme tady jediný kamen neotočen. Cool. To má kačka, co? Ale to dobrý, dali jsme dialog. Ano, a jestli čekáte nějakou akci, tak to prostě ne. Nedostanete. Nebude, ne, prostě ne. Všechno se dá vyřešit krásně. Jo, pokecat. Tak jo. Ale hned víme víc o tom Abelardovi. Já to mám fakt rád, přesně. Jo. Víme zároveň, i to je jako super, že pro lidi, co... Já jsem taky částečně nevěděl, jak funguje Vojčipa. A je. Tak mi přišlo vlastně super, že víme, jak to tady fakt funguje. Že to je opravdu velikánský město. Prostě tady tisíce lidí na té lodi. A vlastně vy neustále řešíte, že to někdo pičuje. A vlastně udržet to všechno pohromadě je vlastně strašně náročný, což je strašně dobrý. Hele, ale máme tady Abelarda, pojďme si ho poslechnout, čete. Abelard se z ničeho nic zastavil. Okamžitě odhodil všechny ty ostatní jednotky a jdou pryč, ať se daj odstup a podívá se přímo na paní kapitánku. Mám důležitou věc, kterou s váma potřebuji pořešit, paní kapitánko. Prosím, dejte mi moment. Dám vám moment. Máš tam pití, Ríšo? Nebo dáme si pak pauzu, dáme si kafičko, čaj a podobně? Jsi šéf. No, dáme. Tak povídej. Abelard se podívá na kapitánku a his last vestige of restraint vanish. No, já to nevím přeložit do slova, ale podle mě to, že... Jakoby, přinasranej. No, já už ani to, že by třeba trošičku váhal, tak to už dávno zmizelo. Už nehodlá ani váhat prostě, jakoby. Musel rozpakovat. Jste spokojená s vaším vyšetřováním, paní kapitánko? Grejko se ptá, je Abelard z Prahy? Votuval. Vy jste se snížila k tomu, abyste si popovídala s neloajálním hnusem. Věřila jste jich lším a ukázala jste jim víceméně slabost. Lenost. Lenost. Příště, až bude loď nakažená a bude na ní útočit plno kultistů. Tyhle, přesně tyhle lidi, tyhle krysy je tady budou vítat s otevřenou náručí a dovolej jim, aby tady všechno obrátili na ruby. Protože vás vidí jako slabýho vůdce. Takhle má vypadat budoucnost vašeho velení. Rodu van Valencius. Byla otázka, paní. Jo, já přemýšlím. Tak si to pojďme o tom trošičku popovídat. Tvoje role a to, co tady máš dělat, tak... pojďme si popovídat o tom, co ty tady máš dělat. Já mám takový pocit, že prakticky ta tvoje role v tomhle s tom všem vlastně způsobila, že vůbec tahle revolta vznikla.
A mám pocit, že všechny ty akce, které jsi udělal, tak tomu napomohly. Tuhle situaci bych vyřešil sám. Mnohem líp, kdybyste se nerozhodla zasáhnout. Pamatujete si, lordu kapitánku Teodoru. Myslíte si, že ona někdy páchala sem tady do těch spodních míst? Ne. Ne, nikdy. Všechny tyhle ty věci nechala mě samotného a ostatní důstojníky, zatímco ona se věnovala věcem naprosto a mnohem víc důležitějším pro protektorát. Tak, jak by opravdový strateg a rogue trader měl. No, víš, možná kdyby Teodora trávila víc času těma nízkýma věcma, možná by nebyla mrtvá. Je tady nová kapitánka na téhle lodi teďko a já nebudu opakovat její chyby. Abelard se na ní podívá, překvapen, vydechne a pak se tak jako podívá. Já... Dobře, vaše rozhodnost musím tolerovat a chápu jí, ale je mi nepříjemný vymýšlet tady nové protokoly a nové důvody a procesy uprostřed téhleté krize. A... omlouvám se, trochu jsem vypěnil, paní kapitánko, a měl bych vám to vysvětlit. Abelard mluví pomalu. To je znáš skvěle. Viď? A ty zlova z něj nejdu jednoduše. Víte, Prosperita, von Valencius protektorátu, to není jenom prázdná fráze pro mě. Odešel jsem z imperiálního námořnictva proto, abych ho viděl zkvétat. Hezky. Bylo to naprosto to nejúžasnější a nejdůležitější rozhodnutí celého mého života. A udělal jsem to proto, že jsem v lordovi kapitánce Torze a v jejich činech viděl odkaz ohromné velikosti. Rogue tradeři, ty prostě jen tak neukutají nové cesty a ulice a nezískávají nové světy. Oni přináší řád tam, kde je anarchie. Cool. Ty kreativní impulzy jsem absolutně postrádal, zatímco jsem byl ve vojenské službě. Hezký, šo? A tak jsem nechal všechno za sebou. Všechno, co moje rodina kdy znala. Pocházím z ohromné dlouhé linie důstojníků. A nalodil jsem se na tuhle cestu, na tohleto ohromně nejisté a vlastně dost... Úžasné dobrodružství. Dost neznámé dobrodružství. Kapitánka Teodora věřila mě, všechny své starosti dala na mě, ty, na které neměla čas, všechno jsem za ní dělal. Ona mi už dávno byla daleko se svojí lodí, v těch dálavách, na těch hraničních světech, na dobrodružství, kde bude poznávala nové věci. A všechno ostatní bylo na mých ramenou. Okay. A potom, z ničeho nic, všechno to, co jsme vybudovali za všechny ty roky a roky, všechno se začalo hýbat, všechno se začalo... Bořit? Rozbořit. Mm-hmm. Na tomhletom... Bořit jako nějaký špatný hangár na tomhletom seismicky aktivním světě. Kudak. Ty vole. Já ti pak tak to trošku zrychlíme, vím, že nemám čas. Takže, jeden ze seniorních důstojníků v nás všechny podvedl. A Rogue Trader byla zabita. A kdo ví, co všechno se děje na těch planetách. Já vám řeknu tady to, vám řeknu prostě upřímně. Without, bez nějakého nebezpečí, nebo nějaký hrůzy, nebo strachu. Nebo abych vám vybral slabý, to teda ne. Tohle všechno pro mě byla ohromná rána. Nepanikařím, ani nejsmutním, protože to já ve své pozici prostě nemůžu, ale moje práce a moje služba,
která je navázaná na nového Rogue Tradera, což jste vy. Musím se rychle najít půdu pod nohama, jak nejrychleji můžu. A abych to dokázal, musím vás odštítit od všech těch problémů z minulosti, které se staly. A které prostě se tady tak jako dějí. A procedury, které byly dávno před vámi namalovány, napsány, připraveny a všechny fungovaly tak, jak měly pro dekády a najednou všechno to je prostě v prdeli. Chápu. Můžeš se uklidnit. Bojím se, že se udusíš za chvilku. Teodora prostě jenom věřila jasně zajetým procedurám a zemřela. A já neudělám to samou chybu. Pokud chceš dál budovat budoucnost rodu von Valenciu a protektorátu se mnou, přestaň dál žít minulostí. No, paní kapitánko, vaše rozhodnost je úctyhodná a ukazuje, že budete dobrým vůdcem. Tenhle moment si budu pamatovat. Pokaždé, kdy se moje staré návyky pokusí vrátit do mé hlavy. Wow, cool. Teď, prosím, pojďme už opustit tyhle nižší patra. Pokud si Rogue Trader potřebuje trošku protáhnout nohy, znám mnohem lepší místa to udělat. Wow, cool. Tak, máš level up. Užij si ho, je to na tobě, level upuješ si sám své postavy, mláčku. Takže prostě ti věřím, něco tam zaklikej, poklikej, nikam se nepospíchá, teoreticky máme čas, jenom je to teď konec. Nemůžu hejbat, už můžu, dobrý. Už se můžu hejbat, ráda. Jo, ty máš Abelarda, že jo? Máš ho, že jo, Ríšo? Paráda, já si můžu levelovat svoji, což je super. Dáme si coffee time. A mimochodem, Ríšo, máš tady hrozně moc konačených lidí. Jenom, abys věděl, boží dubbing, už mě bolí všechno, Jenin, Tory píše, tohle byl geniální přednes. Grey Crow píše, to je skoro rozhlasová hra. Ještě tady, myslím, někdo psal docela dost cool věc, ale zapomněl jsem, prostě jako, asi se to lidem líbí. Korporace přináší vždy víc. Přesně tak. Drama. Tak. Že to koukám nějakou chvíli a teda Warhammer Fantasy mě nikdy nějak nebral, ale na tohle se kouká super. A když v dubbing je top, je skvělý. Děkuju. Teď si dodám kafe, abych... Krát se bojím o jeho hlas, no. Takže, čete, my si dáme 5 minut pauzu. Čur pauzu, pokud náhodou nepracujete, jste doma, dejte si taky pauzičku, dejte si kafíčko, čajíček a tak podobně. Ještě chvilku pojedeme, potom si dáme maličko další pauzu na oběd. A potom pojedeme dál, protože jste úžasný, zatím tam je 5,5 hodiny ještě v Subatonu, což je mazec. Děkujeme. Nedabuje třeba Ríša audioknihy? Koupila bych si i červenou knihovnu v tomhle podání, já taky. Musím ho přemluvit. On na tom ještě... rád komentoval, ale... radši ne. Jestli je červená knihovna to, co si myslím. Je no. A jestli je to, co si myslím, tak mi to velice, velice imponuje. Tak to je super. Děkuji. A dej si elixír, co pil Andy Serkis, když hrál Gluma, přesně tak, ideálně. Hele, jo. Za chvilku jsme zpátky, Beardback scéna, dejte nám cca 5 minut, ve 30, maximálně ve 35, jsme zpátky. Zatím.
Tak, já jsem zpátky, ale počkáme ještě na Ryšu. Možná už tady je, ale necháme mu čas, protože jeho výkon byl naprosto úžasný. Takže si dáme chviličku pohodičky. Všechny, co jste sem přišli, tak vás ještě jednou znovu vítám. Mám rád, že vás to tady baví. Jsme s Ryšou domluvený, že ať už půjde do Subaton dál, nebo potom budeme hrát mimo Subaton, tak čím častěji by mohl, tím lépe. Upřímně si myslím, že po dnešním výkonu, tak až skončí Subaton, tak nic neslibuju, ale zkusím se ho zeptat, že kdyby chtěl se mu takhle třeba jako jednou týdně pravidelně hrát tuhle tu hru, že by to mohlo být vlastně docela dost zajímavý. Pokud byste chtěli Ryšu tady vidět, tak máme domluvený, že já zítra mám tady Combat Patrol, úplně ideální záležitost, kterou jsem dostal od Gamatu. A když dáte vykřičník Combat Patrol, tak je to nejideálnější věc, jak se rychle a relativně levně dostat do Warhammeru. Protože to jako jednodušší varianta, máte jenom 15 figurek na namalování a nemusíte umět tolik pravidel. Tak já to budu zítra tady na streamu, pokud bude Subaton dál, tak to budu lepit. Když nebude Subaton, tak to možná budu lepit doma, ještě uvidím. A v neděli by přišel Ryša, což mám pocit, že je největší tahák tohoto streamu po dnešku. A až by přišel, tak by poprvé v životě on barvil moje figurky. Jo. Takže by mě velice zajímalo, jak by to pak dopadlo. No. Tak, já si dám kafíčko s dovolením. Dáme si pak taky obědovou pauzičku, ale timer říká 5,5 hodiny, jste úžasný, 584 subů, děkuju moc za všechny ty dona. Ještě jednou připomínám, že pokud dáte dono za litr a vejš. A jestli tady byl nějaký anonym, který se přejmenoval na Jakub Diviš a dal 2000, ještě jednou moc krát děkuju za tak velkou částku, tak se klidně asi můžeme potom zpětně i pobavit, protože já budu vědět v PayPalu, přímo snad hádám jakoby jméno, takže poznáme, kdo to doopravdy byl. Nedá se to ofejkovat, snad. Takže tak. No. Jak se vám to zatím líbí? Je to zatím kecací? Prozradím, že za chvilku to bude víc soubojový a potom v dalších fázích se to bude už minimálně nějakou chviličku lépe střídat. Jsou některé ty části jsou víc kecací, tady se to vlastně snaží hrozně nejdřív navodit atmosféru a ukázat vlastně ty charaktery, jak fungují, co jsou zač, abyste vlastně věděli, kdo jsou ty vaše postavy, vaší partě. A na tu akci se to začíná potom soustředit docela záhy. Takže myslím si, že to dneska stihneme. Pecka, jak hra, tak dubbing? OK. Je to skvělý. Šel jsem dělat jídlo pro rodinu do kuchyně a dal jsem si bez drát sluchátka, abych nic nepřišel, tak to mám radost, Petře Kingu. To mám radost. Děkuju. Elionko, moc krát děkuju za 5. darované předplatné. A to prosím Dark Valkýře. Dokud to není Ryša, tak já zkusím ještě jednu věc. Já si tady napíšu teda jeden sub, protože to nic nedělalo, to si to vím. To tady nefunguje, ale já přečtu čas. Nebojte se. Ryša už mluví? Elionko. Jo, on zpívá. Udělala jsi to správně. Ach jo, ale já se potřebuji slyšet, to je v pity. Já vám takhle nedospívám. To je vlastně blbý, protože on to má delay, viď? Asi 3 sekundy vlastně ten Twitch. Za A to má delay, za B mám na hlavě přetlačený mega ostrý SteelSeries Arctis 7P+, a aha, přesto tohle zmi blbě prolejzá, když mám přes mikrofon. A, okay. Ale zlepším se, slibu. Tak to trik. Tak co, máš čajíček nebo něco na krk, protože... Mám kafe, mám famózní kafe, který se jmenuje P-O-P-E-A... CHY, neboli po a meruňkově jako píči. Jo, jasně. Takže po píči. Po píči, tak to dáš. Po píči. To bude dobrý. A je dobrý. Strašně dobrý, doporučuji všem. Okay. Opravdu, má to takový vtipný název, ale opravdu je dobrý. Okay. Tak, já jdu teď udělat jednu velice nebezpečnou věc. Jo. Píšu si 5.24 a já tady zkusím ještě fixnout ten timer. A to znamená, že já totiž celý rozeberu. Zastavuju teď jako na chviličku čas. A co, ho vypnu? Znova se připojím s Twitchem. Znova linknu Streamlabs. A tady všechno nechám nastavený, jak je. A tady udělám úplně nový link. A zkusím ho tam nahodit.
Vyšteme chviličku, omlouvám se, ale to je důležitá věc. Jako když tak máme furt analogové řešení, jo, ale... Ono je to lepší, když to pak nemám v hlavě a nemusím to řešit. Takže takhle. A zresetuju ho. A říkal jsem 5.24. Jste hustý, ty vole. Jste hustý, čete. 5.24. Tak. A tohle je max, co teďkon dokážu udělat. A v nejhorším bych to musel dělat analogově. A což nějakou dobu půjde. Já když tak, pokud by Subaton fungoval dál, tak přes večer bych to určitě fixnul. To jsem jenom chtěl zkusit. Tak jo. Elienko, moc krát děkujeme. A tvý, kolik je za ten jeden, to ještě vlastně můžu přidat rovnou, ať to mám v pohodě, nebo si to tady, jo, to přidám rovnou. Hendo, prosím tě, dívej se mi, prosím tě, na případní saby, jestli se hejbne čas nebo ne. A není to bejt, že to je jenom pro jistotu, abyste byli v klidu. A já teda ještě udělám jednu věc a přidám 4 minuty za jeden sub. Díky Elionce, moc krát děkuju, Elionko. A ty bys měl být ready a uvidíme, jestli to bude fungovat nebo ne. Když ne, pokusím se nevstekat. Tak. A máme 584 subů, když bude 600 subů, tak pak máte hold streamer. A to je, že já nebudu se moc hejbat na chvíli, takže takovouhle vychytávku tady taky teoreticky máte. Stejně jako prokletí a požehnání a další vychytávky za akční body, které můžete mít. Jenom abyste věděli. Tak. Já díky za zábavu při práci, tak to mám radost samozřejmě. Dobré, já jsem ready, Ríšo. Ty? Já jsem ready, paní. Paráda. Takže já... Malinko míň, ale jenom malinko. No to. Je, ty jsi už vyleveloval, ty jsi ale rychlý. OK. V případě vydrž, já si musím ještě polevlit. Věděl jsi, co klikáš, nebo to bylo tak jako náhodně? Věděl jsem, co klikám. Co, ale jakoby vylepšil jsem víceméně to, co mám, abych, jo, že jsem, jo, ti, jo, v tom nechtěl... Ne, to můžeš nějaký... klidně. A tu druhou jsem, ale myslím, že nemůžu ji vylepšit, no chodem. Jo, to tady toho je hodně třeba zrovna upřímně tady mám. To teďkon mám já, jo, ta těž není s náma, teď odešla, tu budeme vylepšovat asi, až ji nabereme do grupy. Takže neboj, to se dostaneme. OK, Firestorm. Psychic power on impact creatures suffering from warp burn or burning. Everyone adjacent to the target point suffers the effect of the ignite. OK. OK, já můžu zapálit třeba tebe. A pak a pak budeš zapalovat ty ostatní díky tomu. To mi přijde takový warhammerský, to je dobrý, ne? Ano, ty geniální, miluju to. To je úplně skvělý. Pokud bys chtěl lepší systém na Subaton, tak bych ti na příští mohl dodat po domluvě. To bych byl asi rád. Já jsem zkusil vlastně už dva fajly, vždycky se to někde trošičku podělalo. Tak, Orc Style. Hele, asi to uděláme, to bude sranda, ne? Zvlášť, když budeme hrát spolu. Já vás musím poslouchat, já jsem tady jenom... Tak já vás budu zapalovat, Abelarde, jenom abyste věděli. Ano, paní, děkuji, skvělé. Skvělý a... Děkuji za tvé. Není vůbec zač, to je jako, to jen tak někdo. Budu do vás úplně zapálená, přesně tak. A to by mi nevadilo, ale dobře. Jasně. Jo, a já tady můžu, myslím, Psy Rating potřebuji 1 a to můžu až na 10. levelu. Určitě budu pak dávat větší rány. Pani, já bych radši tady nezůstával. Jo, já už jdu do hajzlu, pardon. Mohli bychom se, prosím, přesunout. Já teď jenom zjišťuju, jako, já jsem teď zjistil, že jsem malinká a tím pádem se lépe vyhýbám útokům. 7. level. Tak, jdeme, pojďme, ale Abelarde. Ano, paní. Snad už tam doletíme, Abelarde. Snad už ano, paní.
Umíš něco jiného, než mi přitakávat, Abelarde? Ano, paní. Skvělý. Já se teďka nastavuju do jiného režimu, víte? Já jsem, koukám, že jste se trošku... Já jsem zlován, rodil se nové. Jste se trošku vypálil. Už ti chybí jen plátno, štětce a barvy, červenou ti dodá tvůj UV Abelard. Přesně tak, já už vlastně můžu být taky... Já vlastně můžu být taky navigátor, to je pravda. Je, jak moc mohu mezi vašimi podanými, má paní, zkoušet dvojsmyslné vtipy? Je to moc, je to málo, je to nekorektní? Je to v pohodě. Dokud nebudeš urážet žádnou minoritu, tak tady na Twitchi je to v pohodě. Mě napadlo, že bych vám mohl nabídnout ještě něco jiného, kromě krve. Není moc. Ale ne. Není? Ne. Dobře, rozumím. To byla poslední, slibuji. Jasně. Teď nevím, Abelarde, jestli jsi tam řekl má paní. Jako jestli jsi tam neřekl má paní, tak jsem uražena. A jestli tam bylo má paní, tak jsem v pohodě. A během toho teoreticky, kdyby k tomu někdy náhodou došlo, když se opiju, tak taky budeš říkat furt má paní, jasný? Ano, paní, prosím, odražte se, nebylo to schválně. Skenujem. Další barvičky do palety, přesně. Extraktu, my tady totiž budeme potom moct budovat i svoje Imperium, Ríšo. Což je cool, že to má i budovatelskou část, stejně jako Pathfinder. Ricardi Filia Prison Planetoid. Sláva císaři. Přesně tak. Jdem tam? Tady už, dobré, tak, tady už přátelé. Tady trošku snad fajtěníčka. Teď? Já dám spoiler, můžu? A není moc, No, tobě. Ano. Je to malinko. Tady jsem dostal přes držku a pak už jsem to dál nehrál. To je skvělý tvoj. Jenže teď jsem tady já. Já si myslím, že dobrý jiný. A se mnou přišel zákon. OK, let's go. A císařova. Císařova stopořená sláva. Sláva. Asi. Mimochodem, v překladu knížky o Eisenhornovi je tady ta loď přeložená jako dělový kutr. Jo, pravda. Vůbec nevím, co si mám o tom myslet. Taky ne, vůbec nechápu. Tak, dám ti víc postaviček, počkej. Ty máš jenom Abelarda. Ne, máš Abelarda a Idiru. No tak to je správně, tak si ještě vyleveluj Idiru. Já si vylevelím tady... Ale rychle, ať nenudíme. Já tak nenudíme Idirko. Vůbec, hele. Idirko, tyhle, moje, co by se ti líbilo? Když si tím můžu prozradit, tak ono u těchto her... Prostě musíš trošku rezignovat na to, že jsi úplně extrémně zábavný streamer, protože jinak vlastně ty hry zničíš, no. Samozřejmě částečně se snažit můžem, ale... Počkejte, já potřebuji vědět, s čím ona střílí, já si to můžu udělat, že bude v tom fakt dobrá. Ona střílí... To je bolt gun? Jo, to je bolt gun. Tím pádem já ji můžu upnout, aby střílela z bolt gunu lépe. Podle mě jeho. Takže jsme aglitu, ne percepci. A plasma weapon, power weapon, plasma weapon, bolter weapon proficiency. Aha, už to umíme, aha. Tak nic. Co já tady dám, aby mohla... Počkej. Jo, nejdám, aby se mohla lépe pohybovat, to znamená o dvě políčka dál doběhne. Kutr bylo označení typu konstrukce lodi, tuším, že do mělkých vod a dělový, že na palubě byly děla. Aha, Woodyviči, děkuju. OK. Neměl hrát dnes tree show. Je tady Ríša, koukej. Já tady jsem, jak jsi mě mohl přehlídnout? Přesně tak. Jsem to možná posral, ale tak to nevadí, jestli tam bylo něco s tím. Tak, průser. Tak, teď tady jí dáme nějakou vychytávku. Oh, tady jsou nějaké fakt dobré věci. My gaze je dobrý, to si pamatuju z minule. Reveal the light. Glimpse of fate, to zní všechno strašně dobře, tyjova. Waking Nightmare zní úplně nejlépe.
dám hold my gaze, budu na někoho koukat a oni budou všichni nasraný. Jo, tohle to bylo naštěstí, takže dobrý. Drukhari weapon mastery, hele, my tady můžeme mít Eldari a Drukhari bude mít asi postupně, bude mít jako nějaký bomba zbraně. Teda ošklivý, chci říct, jako, no já taky. Koho jako potkáme, víš? Já taky. Tyjo, tady toho je, co jsi to všech posral. Trochu puchu. Jo. Trochu puchu, to je skvělý. Takže všechno pořádku, dobré dopoledne. My ti taky přejeme dobré dopoledne, protože opravdu ráno prosvištělo úplně jako nic. To je pravda. A teď, jsme skoro v poledni. Tyjo, tak to je mazec. Rychlovka jak blázen. A tak jsem ready. Jdem na to. Tím pádem mluvíš Abelarda, mluvíš Idiru. A já budu mluvit zbytek trošičku, ať si ulevíš, jo? Na chvilku dám, jako. Ano. Co to řekl? Tady nějaká past, ne? Já ji nevidím. Pauza? A pauza je automaticky, když... Jo, tamhle je past, vidíš ji? Vpravo? Za tou budovou. Vidíš. Pojďte sem, tohleto je kapitán Vectary, escort, prosím, pojďte sem, ne, Komin je, ozvěte se, ono mluví totiž do Voxu. Mladá